tady u Slavkova je taková krásná reklama. Františka Lukla, starosty Kyjova a kandidáta na hejtmana Jihomoravského kraje. A sdružení nestraníků, starostové a osobnosti pro Jižní Moravu. Na hlavním tahu na Brno. Tak pane Langáši, co říkáte na to? Je to tato reklama nejlepší, co dáváme, nebo ne? Nejpěknější reklama, ať je tam starosta Kyjovský. Ale jako dobré místo, že? No, super. A máme hodný opak. Jako primář, co říkáš na to místo? Tak já si myslím, že to je nejlepší místo, které jsme si mohli vybrat. A díky dobrým lidem jsme to umístili na takové místě, kde všichni lidi nám dají co nejvíce hlasů. Ano, volte číslo 3. Volte číslo 3. Správně, nežiju. Ale Marado, jak se cítíte ve výškách? Výborně. To se vám tak dlouho nepoštěstilo se dostat do výšek, co? Jedině s panem Luklem. To se z nich padá. Máme to dobré? Tak počkej, to půjde. V autě, no a budeme se dívat na tu reklamu, jak jsme ji krásně zvládli udělat. Petre, už můžeš jet rychleji. Šlápni na to. Terasky. A teď jsme tady na hlavním tahu. Slavkov Brno. Tady je řidič, pěkně. No a teďka, už to bude za chvíli, už je to vidět. Už to vidíme, nalevo. Nalevo, já vytáhnu teďka. Z okénka, no je to tady, je to krásně vidět. Dobrá práce, chlapi. Dobrá práce. No, pro velký úspěch. To ještě jdeme z druhé strany zhlédnout. Slavkov u Brna cedula. No a tady už to bude, na pravé straně už to bude největší poutač, který se nám podaří umístit. A tady to je, můžeš aj zpomalit mírně. No ano, je to tady, máme to zaznamenané, můžeme jít na plnou směr. Tak a už tady jedeme. Jedeme, už se blížíme a myslím si, že toto je nejkrásnější místo pro ten nejlepší billboard a proto číslo 3 a magister František Lukla. Tak a už ho tam vidíme. A já už dám foťáček ven, ať mě ofukne trošku. Pravda. Boží, já jsem vidím, mě už to došlo, vyšla baterka. No já to tady kamerou za tebou ještě. Dobře, takže to jeď. No, teďka, ještě. Já to mám puštěné. Kurva, to je zážitek. No, teďka zpomal, teďka můžeš jet pomáli, jo, teďka jeď pomáli, prosím tě. Počkej, já to tady schovám, potom já tam vlezu za tebou. Ježišmarja. No, je to tam. Dobré, a teďka to ještě vezni trošku zpátky. No tak se musíme vrátit na to místo, protože nám to tam tyrák zablokoval. No a teďka už to tady pěkně pomaličku a zastavíme nějaký, ale Ježíš Maria, už to zas vychází a už je to zas